Krásný večer, páteček, užívejte víkend. Kdo si naopak vůbec neužívá, je Hana Zagorová. Včera dala vědět, že ruší všechny koncerty až do konce října. A to navíc díky následkům covidu, což teda upřímně řečeno znělo dost strašlivě. A tak jsme jeli zjišťovat podrobnosti. Dara Rollins, kterou jsme zastihli, jak vidíte, na focení pro Avon, je teď nejvíc pyšná na svoji dceru Lauru, která udělala přijímací zkoušky na prestižní mezinárodní školu. Čímž ovšem končí cestování stylem balíme a zítra padáme, jo? Protože na téhle škole tyhle omluvenky asi neprojdou. Takže skoky do vody, rap, covidová opatření a hříměždice. To všechno zamíchat, protřepat nebo respektive nemíchat teď a tady pojď. Marek Ztracený stárne. A tak nějak si přitom uvědomil, že spolu s ním stárnou vlastně i ty jeho faninky, kterým bylo v začátcích jeho kariéry, nevím, 12, 13. Teď jsou z nich zralé ženy, některé mají zřejmě i děti, manžely. A aby je takzvaně nestratil, tak přišel s nápadem na koncerty, na kterých se budou bavit s celou rodinou. A tomu já říkám bezvadná obchodní vize. Dobře von. Doba není lehká, ale já už vím naprosto přesně, jak to bude od září. Zajímá vás to? Jsou jenom tři možný scénáře. Buď to zůstane stejný, nebo to bude lepší, a nebo bude hůř. Takže teď už vás nemůže vlastně vůbec nic zaskočit. Zítra se vidíme, mějte se krásně, hezký večer.